To moje intro už je opravdu trapný. Takže vítejte, dámy a pánové, u dalšího dílu z éry Elder Scrolls Online. Je to tady close beta pro ty, co zatím nevíte, a pokračujeme od předchozího dílu, kde jsem si vytvořil postavu, prošli jsme přestupním questem a teďka jsme se ocitli na téhle lodi, kde taky skončil ten předchozí díl. Takže promluvíme si s prorokem, ano, jsem oslabený, dostanem nějaký náramek, nebo spíš prsten, quest complete. A dneska si teda ukážem, jak vypadá inventář, všechny ty možnosti, které jsem v podstatě předtím jsem se nedostal. Takže jdem na to. Začal jsem nějaký nový quest a mohl bych si tady s ní něco koupit. Díky. Dobře, takže tady máme nějaký styl jídla a pití, který nám pravděpodobně budou dobíjet. Jak výdrž, tak i nějaký zdraví, co, pokud se nemýlím. A tohle je nějaký, to jsou prostě klasický buffy. To znamená, že vy něco sníte, ono vám to něco přidá. Dobře, tak bychom si mohli jen tak pro začátek něco malého koupit, protože pochybuju, že tohle je velká částka, navíc je to beta, je to jedno. Takže třeba jednou tuhle rybičku a Ripper All Ečko, aby nám i opravila naše brnění. Dobře, takže escape. A teďka se podíváme teda na inventář a co nám ta lesta zatím hra nabízí. Tak, můžu si sednout na židli, nemůžu, to mě docela mrzí, ale nevadí. Takže ičkem vlezem do inventáře, jako nečekaně. Quick slots. Y comba. Jasně, takže to je nějaký slot, do kterého si můžeme to prdnout a proběhli to tam můžeme aktivovat, pokud se nemýlím, jakože třeba nějaký buff nebo něco takového. Nebo i change weapon, něco takového tam určitě bude. Takže první je ičko inventář. Můžeme si vidět, že můžeme mít, co se týká postavy, tak tam může mít kaloty, potom boty, pásek, rukavice, nějaký to brnění, co se týká hrudi a trupu a potom samozřejmě helmu. Takže já nic z toho nemám, akorát mám tohleto, takže si oblíknem lepší kalhoty a štít nemám lepší, dva štíty můžu mít, to bych jen tak jako mohl zkusit. Nemůžu, škoda. Jo, to je jakoby weapon a to je jako main hand, off hand, jasný. A on může mít sheet and off hand. Rozumím, tak. Lookpick, to jsou tak, to je... Sakra. Já jsem na to ještě nepřišel. Opravdu ne. Já vám to, dámy a pánové, teďka stopnu a přijdu na to. Dámy a pánové, moc se omlouvám, ale žádný čas vám to nevzalo. Takže je to paklíč. A není to lootpick ani lookpick, je to lockpick. Já jsem hrozný vůl, nevadí. Já se na to docela zakládám, abych se snažil to dělat správně. Dobře, takže je to lockpick a je to pak klíč. Dobrý. To jsem vždycky hledal ve Skyrimu. Tohle je vždycky málo, když vykrádáte truhly a jsou těžký na otevření. Hodně toho prolámete, dobrý. Takže tohleto, fajn. A oblíknem si teda nějaký ten prsten, pokud se nemýlím, signed, je dobrý, tak to je nějaký prsten, přidá nám to 7 HPček. Výborně. Nevím, co je tohleto, to bude nějaký kostium, náhrdelník a druhý prsten, nečekaně. Takže tohleto byly věci a můžeme si ten inventář takhle, jako on nám profiltruje, rozdělí na určitý podsekce, junk, klasika, to jsou sračky na sračky do obchodu, že z toho máte nějaký peníze nebo na vyhození. Klasika, znáte to, questové itemy, potom potom jsou tady různé věci mimo, potom materiály na craft, lektvary a podobně, to jsem zapomněl, dáme si use, on nám tady spapá tu rybu. Je, to je docela pěkný, sice si probotím hlavu tím, ale jinak dobrý. Potom věci na sebe, zbraně a potom všechno. Dobře, takže inventář bychom měli. Co se týká zbraní, můžete to mít od 15. levelu, teda nějaký backup nebo nějaký second set of weapons a můžete si tam mezi tím switchovat pravděpodobně.
pokud se nemýlím. Tak, dáte si tam třeba duálky a budete si v kombatu mezi tím přepínat, ale až od 15 levelu. Takže toto je náš charakter. Je to tedy C-čkem, se to dělá. Vidíte tady atribut, je to velmi podobný Skyrimu. Magika, mana, životy a výdrž. Máte nějaký overall staty, nějaký přehled. Potom vidíte nějaký active efekty, to se mi hodně líbí. A nějaký, jestli máte nějakýho koně třeba. Tak, titul ještě žádný nemám, jsem chudák a jsem občan. Výborně, vidíte, citizen, jsem občan, bacha na mě. Tak, co se týče skillu, tak tady se zastavíme trošku díl. Je tu spoustu cest, jak se můžeš jasně. Může mít prostě hodně možností, jak budem bojovat. Takže, máme tu klasy. To je moje klasa, jelikož já jsem si vybral tu klasu toho obránce, toho bojovníka, jakoby. Tak tu máme tři odvětví. Buď budu se spírou, nějaká spíra, nevím, nerozumím tomu, ale vím, že jsou tady nějaký tři cesty, něco jako máte mage, třeba ve WoWku, Frost Mage, Arc Mage, Arcane Mage teda a nějaký Fire, tak tady je něco podobného určitě. A máme tady spoustu skillů, rozumím tomu tak, že tady máme nějaký základní skilly a k tomu jsou nějaký pasivky, který si postupem času odemykáme, tak. Potom je tady druhý odvětví, Nova, tak já se na to podívám, ať vidíte aspoň, co to dělá. Nějaký radial spear, nebo co to je, sweep, že to dá to nějaký plošný damage, rozumím, a stojí to 75 many. A pokud se, jasný, tak to ještě nemůžem, až od 12. A jde o to, že vy máte nějakou zbraň a když s ní hrajete, tak s tou zbraní si vlastně děláte ten level. Takže je docela skvělý, že vy když budete třeba hrát s lukem a budete hrát s tím lukem, tak on se vám bude skillit. Je to stejný princip jako ve Skyrimu a podle toho se vám tady bude nabíhat tenhle ten level a vy si budete moct dávat sem do toho ty skill pointy. Tady vidíte, že se vám to otevře až po čtvrtém levelu toho spíru. Ale my chceme... my nechceme spíru, my chceme meč. A ten meč tady jak se moc nevidím. Ale obávám se, že to asi jinak nepůjde. Potom je tady nějaký light, takže budu moc vyléčit ostatní. To se mi docela líbí, mohlo by se to hodit. Ale tohle co si asi dám. 16 damage a nějakou dotku to nadá a potom snare shear 40%. Takže ho to nějak zastaví asi snare, jako snare většinou, že ho to imobilizuje, ale uvidíme. Dáme si tam ten active point a jsem si jistý, že to chci dát. Tak, aby jsem to mohl použít, musím zmáčknout na klávesnici jedničku. Tak uvidíme, jak to půjde, ale já to nechci na tom plusu, já to chci mít na... jedničce, takže si dáme controls a ability 1. Dobrý, tak bind. Unbind. Rozumím, takže já zmášnu jedničku, ono se tam dá hned to plus, dobře, no, tak jo. Tak fajn. Jsem čekal, že se tam udělá ten plus, ale nevadí. Takže dál pokračujeme. Aby jsme se koukli, jak to vypadá. Takže předpokládám, že tady si to bude moct nějak skillovat, levelovat se nám to bude, jak to budeme používat nějak, tak ještě nevím, jak to funguje. Máme tady ještě jeden volný bod a k tomu se dostávám. Vy máte potom armory a všechny, jak craft, máme tady. Takže začneme od spoda. Máte tady craft a můžete si ten, vidíte tady, že tu máme alchemii, nějaký kovářství, nějaký šití, to bude určitě pro mage, nějaký enchanting, enchantování nějakých věcí pravděpodobně, to bude určitě něco pro kouzelníky zase a woodworking to bude nějaký handworking, něco pro nějaký luky to budou, stavky, určitě něco takového to bude. Nejsem si jistý, ale říkám to, berte mě z rezervou, já to vidím poprvé v životě tuhle tu hru. Tak,
Tohle to bylo ke craftu a jak vidíte, můžete si to vylepšovat těma skill pointama. Potom tady máme Radical a to jsou nějaký ultimatky asi, ne. To jsou nějaký zase pasivky, nějaký velký pasivky, který vám určitě něco přidají. Netuším úplně, jak to funguje, ale vidíte, že ta taky do toho můžeme investovat pointy. Potom World Soul Magic, tak to taky netuším, co to je. Dám mu to, jasně. Tak, nevím, zase další odvětví, do čeho můžeme investovat. Vidíte, je to tady opravdu hodně, ale zase na druhou stranu, v jakém MMOčku toho hodně není, že jo? Jako myslím nějakým kvalitním, tak. Light Armor, dobrý, můžeme mít Medium a Heavy. My samozřejmě budeme chtít Heavy, protože jsme prostě úplně ty těžký mlátiči, který to vydrží strašně nejvíc. Strašně moc, to se mi vždycky líbilo. A můžete si to samozřejmě vylepšovat, jo. Takže když zase budete mít ten Heavy Armor, tak předpokládám, že on jak se vám bude opotřebovat a vy se budete opravovat, tak tím se to bude expit. Myslím si, že tak to bude, jako to bylo ve Skyrimu. A pomocí toho se vám budou odemykat ty cesty a vy do toho budete moct investovat pointy. Tak a tohle to je nějaký buff na 8 vteřin, že vám to dá nějaký resist, rozumím. Takže až dosáhneme 22. ranku toho armoru, tak si můžeme vylepšit a udělat si nějaký buff. Takže tohle je už nějaký bojový buff, když někam budete chtít nalítnout, tak si to dáte a ono vám to dá jasně jakoby nějakou ultimu, že jasně, že na vás nejde žádný disable, že vás nikdy nic nesundá na zem a takhle. Ale to nevadí, to si rozebereme třeba někdy jindy, nebo vy si to sami na to podívejte, přece jako o to nám nejde, aby jsme tady zkoumali ty skilly jako takový. Tak, co se týče zbraní, tak tu máte stavku. To bude nějaká léčicí, healovací stavka pro fanoušky MMOček. Potom Destruction Staff, to bude zase nějaká bojová, co se mi fakt líbí, že tady to odlišujou, protože bude určitě nějaký mage, nějaký prostě nějaký dědek s hulkou, který to bude rozdávat hrozný pecky, anebo bude zase nějaký léčitel, že jo, takže tady. Potom, co se týká luku, máte tady zase skilly s lukem a pasivky s lukem, je to hrozně pěkný, takže Poison Arrow, Volley, to bude zase nějaký plošňák. To bude zase nějaký nějaký knokovací, rozumím, je to furt podobný u toho lušešníka, jakože ho odstřelíte, tak já to takhle rychle projdu. Heal to je nějaká healovací hodka. Heal over time, nějaký blessing, buff, varda nějaká a nějaký sifon, který vás léčí. Potom impuls, tady jsou zase nějaký útoční skilly, co se týká toho luku, tak to bude nějaký spray dopředu a snipe to bude nějaký silný shot, nějaký přesný. Tak, dual wield, tady vidíte zase, že můžete mít dva swordy. Jeden sword a štít, tak to přesně my potřebujeme, což si taky dáme. Takže Punctur, nevím. A 17 damage a vezme mu to o 40% armor, to přesně chceme, díky. A dalo se nám to hned sem. Tak. A dobrý. A one handed. Takže vidíte, že tady máte spoustu možností, je to hodně podobný, docela mi to připomíná, jestli znáte, nebo jako ten princip v hře, jak se to jmenuje, Rift, tak tam máte taky takový šílenou spoustu možností, že můžete mít v podstatě nějakého bojovníka, který chodí s mečem, ale přitom je to kouzelník a takhle, to se mi líbí na tom a tady tuhle tu možnost máte. Takže prošli jsme si skilly. Nějaký deník, klasika, tam máte napsané questy, vedlejší questy a podobně. Nějaká knihovna, to budou nějaký achievy samozřejmě, to nás teďka nezajímá, je to tady hodně. A teďka co se týká mapy, teďka jsem v nějaký lodi a trochu to budu oddalovat. Když znášete pravý, tak vám to ukáže, kde tahle lokace v mapě je.
tak. A když zmášnete ještě jeden, tady vidíte, že to je nějaká lokace, nějaká velká a já jsem v téhle z té části. A když ještě jednou, tak vám to ukáže jako ještě z větší dálky. A když ještě jednou, tak vám to ukáže, kde jste na světě. Z toho vyplývá, dámy a pánové, že tahle ta mapa ve Elder Scrolls Online bude opravdu veliká. Já předpokládám, že bude fakt velká, když tady máte takových možností, že máte v podstatě takhle celý svět a i takhle to jde oddálit. Netuším, neříkám to jistě, ale předpokládám, že ta mapa bude opravdu velká. Takže můžeme dát grupu, tady bude nějaký group finder, dungeon mod, vidíte tady s možností, zakliknete si tady co jste, já vždycky budu zaklikat samozřejmě tank, healer, a nebo to prefer trolls. Takže vidíte, že to je opravdu skvělý, můžete tady dát nějaký apply for group a někdo vás může invitenout. Tady je grupa pro 4 hráče, víc ne. Tak, kontakty, to byl nějaký friend list, guilda, to ještě nemáme, ale můžete samozřejmě guildu, co by to bylo za MMOčko, kdyby tu guilda nebyla. Potom tady máte nějaký Alliance War a nějaký progres v tom obsazování. Máte ty 3 aliance a určitě budou nějaký fighty mezi těma aliancema a na té jedné zmíněné mapě z Oblivionu se budou obsazovat ty místa, budovy a území. A podle toho se tady bude se bude měnit ten poměr mezi tím. Je to podobný, jako jestli znáte Guild Wars 2, tak tam je přesně tohle udělané, jak jsou tam 3 servery, které proti sobě bojujou. Takže nějak tak. Co se týče bonusů, to bude určitě podle toho, jak vy to máte obsazený, tak dostanete nějakou, jako v té frakci, jako člen té frakce nějaký bonus určitě. A mailová schránka, klasika, to všichni znáte. Notifikace, tam vám určitě budou chodit nějaký upozornění, třeba že vás vyhodili z guildy, třeba. A help, tak tam asi najdete to, co vám teďka říkám. Asi. Tak. Takže to jsme si probrali a ještě potřebuji si teda nastavit controls, tak not bound, takže tady bind a tady unbind, tak třebu 2, ty vez jako. Tak, 3, bind. Já jsem z toho úplně vedle. Nevadí, pokračujeme dál. Takže promluvíme si tady s kapitánkou, nazdar, nezajímáš mě, čau, goodbye. Díky, tak takhle se to dělá. Takže open a mizíme z téhle prokletý lodi. Vypadá to opravdu pěkně na to, že to je mimočko. Ale co? Pokračujeme dál. No dobrý, co se to je nějak jako. Tak. Dobrý, vpravo, teda vlevo dole vidíte zase chat. Klasika, to je podobný jako u jiných mimoček. A tady máte tu mapu. Docela to tady, no, žije. Neřekl bych, že tady je zase takových lidí, ale opravdu nevím, jak je to řešený, když tvůrci říkali, že tady běží na jednom serveru, tak jsem teda čekal, že tady bude hotová Čína, ale jak je vidět, tak asi ne. Hop. Hop. Tak. Takže pokračujeme dál směrem našemu questu. Vidím, že ve vodě to nedělá žádný obtěž, ještě aby dělalo. A vidíte, že tady můžete plavat, ale tak, kde jsou, je nějaký craft, use, pojď, no, pojď, dobrý, to jsem asi měl sebrat, tak vidíte, že když máte trochu hloubku, tak vy tady můžete v tom takhle plavat, on se vám takhle oddálí ten pohled, je to docela pěkný. Ale zase jedno mínus, že vám to nedělá to ten. Hele, tak to jo, to je familiar, to je přivolaný nějaký šmejt. Takže když zmáčknete
Emko, tak takhle ta vaše postava se podívá na tu mapu, vypadá to dost pěkně. A když přijdete k nějakému hráči, tak není interakce Ečkem, ale Fkem. A když podržíte Fko, tak na něj můžete udělat nějaký ty věci, takže můžete dát pošeptat mu do grupy, přidat jako kámoše, nahlásit ho, to bude asi nejčastější, dámy a pánové. Invite to trade, no a nebo čau. Takže asi tak. A když jsem u toho reportu, připomnělo mi to hru League of Legends, kterou mimo jiné už nehraju, ale určitě spousta z vás to zná. Takže slovo report máte hodně tvrdě zahrabaný ve hlavě a už se toho nikdy nezbavíte. Ale to je zase jiná ta historka. Takže pokračujeme k naší destinaci. Oh. Počkej, jako fakt. Enter, jo, tady bude nějaký cave. Já mám jít do toho caveu. Oh. Vždycky jsem se tady v tom vymáchal. Dobrý. A výborně. Jo, pojď. Zapal tu vodu, pojď. Tolk. My poor Jakan, No, with the nazdar, to palace. jsem fakt nechtěl si. It's beneath the palace. Goodbye. Open. Já pojďem takhle do toho. Takhle do toho. Jo, takhle ťukne do těch dveří, do těch velkých vrat a oni se otevřou. Ale jo, vypadá to pěkně. Tak, kolečkem si můžete oddálit a vidíte klasický MMO pohled. Předpokládám, že tohle to budou nějaký poison vrata, který máme přeskočit. Ne? Tak ne. Jsem asi moc předvídavý. No, nevadí. Ty asi nejsou moc jako. Blok. A vidíte? Ah. Teď jsem mu dal silný kouzlo. A pojď. Hezky. Tak. Blok. Tak, teď mi přiběhl nějaký borec na pomoc a vidíte, že oni vám můžou takhle vykrást ten loot. Takže je to tak, jak jsem si myslel. Ona vám ho zabije a i když vy máte assist, asi tak je to řešený, tak stejně nemůžete si vzít v podstatě ten loot. Nebo tak nemůžete. Je to prostě o tom, kdo si to vezme dřív. Takže tady a určitě přeskočit. Iky. Ajka kouzlo. Pojď, blok. A on ho tady sejmul. Výborně. Takže přiblížíme se, ať vidíme ten pohled z první osoby. Jednička, tady jsem na něj hodil nějaký super silný kouzlo. Namáhne se a bloknu to štítem. Výborně. A teďka tady rozsekám na zemi. Hlavně, že v menu má Butcher. Nevypadá, že by byl nějaký řezník, ale tak co. Zatím mě to, dámy a pánové, docela baví, jako ten boj. Ještě, pojď, ještě. Blok. Tak. A teďka vám tady hodil nějakou jedovatou skvrnu. Oh. Jo, to není jedovatá skvrna, to je, ono vám to ukazuje, kam on bude střílet. Tak. Tak a ten druhý skill, který mám, nevím proč je tam zobrazený X, ale to je to beta, berem to s rezervou, tak to je nějaký takový to probodnutí, jo, a to se vám v podstatě zpřístupní jenom, když máte toho nepřítele, takže takhle, vidíte, takhle, tak, a docela to bere, a on když udělá silný úder a vy mu to bloknete, tak jsem si teďka všiml, že ono mu to dá nějaký, nevím, nějaký stun, něco takového, že kolem hlavy má takový ty hvězdičky, takže to bude asi stun, hele, tady nějaká Search, díky, nějaký prášek. Tak, ohnivá koule. A probodnout. A blok. A silný úder. Tak, vidíte, a dostal stun. A teďka ho můžete sejmout. Takže pokud jsem správně pochopil, tak vy když mu dáte ten stun, a potom do něj, potom ho seknete, tak on, vy ho tím schodíte na zem. Hele, teďka. Udělá silný úder. Tak, a teďka seknout. A vy ho schodíte na zem. Dobrý, tak jo.
Takže asi toho bude hodně využívejte, pokud budete hrát z nějakého takového bojovníka, templáře, protože templáři jsou pověstní tím, že uměli i kouzlit, že jo? Jako myslím ty pohádkový, že jo? Nemyslím ty opravdový. Tak. Teďka si z toho promluvím. Dobrý, nazdar, complete quest, díky za zlato, jsi hrozně hodnej. A dostali jsme, dámy a pánové, třetí level, výborně. Tak, takže hned si to jdem vylepšit. A hned si to, potřebuju Cčko, tak. Výborně, takže hned si dáme do staminy. Level up a weapon. Slow slash. Takže to dá nějakej, vidíte, že na třetím levelu už se nám to vylepšilo. Máme na trojce, to je, jak to používáme, tak se nám to vylepšuje. A tohle to bude zase nějak, tak já to přečtu, 21 damage a snares target. To znamená, že ho to nějak zpomalí, nevím proč snares, ale zpomalí ho to a sníží mu to damage, který on dává o 15% na 9 vteřin. Takže předpokládám, že první probodnutí sníží armor a druhý ho zpomalí. Tak, a máme to automaticky na trojce, výborně. Dámy a pánové, začíná mě to fakt chytat a docela se mi to líbí. Doufám, že vás to taky baví i s tím mým trapným komentářem. Takže unlock. Tak, díky. Jo, jako běžně takhle se přeportí přes dveře. No nevadí, tak běžíme. Hned půjdem vyzkoušet ten náš nový skill, který jsem tady obdržel. Akorát by tady trochu mohli vylepšit tu mapu, protože sice vidím, že je to tady, ale nevidím, že je to od vypatra vejš. Ale nevadí, jdem to zkusit, takže ohnivá koule, probodnout a teďka mávnutí. To asi nebylo správně, protože, a tady vidíte, že on má nějakou bojovou hůl, tu stavku, destruction stav, ale to nebylo správně, protože on mi ho tam zabil. Takže zkusíme ještě jednou probodnout a trojka, jo, to je nějaký podseknutí a on mi ho teďka tady zabil. Ty kouzla vypadá jaký docela pěkně, jsem pirován, je dobrý. No moc to teda nebere. Jako já bych se tam z toho podělal, jako bej takhle ve ohni, tak to by fakt bolelo, ale Je to Elder Scrolls, staré svitky a dokonce online, takže staré svitky online. Jo, díky, nemůžem tam tudy jít, dobře, tak se podíváme tudy. Běžím, ježiš, ten můj počítač se z toho zase podělá, až budu renderovat to 4K, no nevadí. Climb? Jo, dobrý klamp, ale ne, já nebudu si furt stěžovat, je to beta, vypadá to docela pěkně. Takže tolk, díky, nazdar. Tak, když tak napište mi do komentů, jestli taky patříte mezi ty, který takhle ten rozhovor vždycky odklikají. Jo. A vidíte, že už mám víc staminy, že můžu běžet trošku díl. Sice furt vypadám jak nějaká socka takhle v tom, v těch hadrech, ale to se samozřejmě změní. Tak. Máme tu něco dalšího, něco tady svítí, ale nevím co, tak je to beta, no ale, tak tady. Předpokládám, že to je nějaký vedlejšák, corpse, nebo co jde. Search the body, díky. Tak a ještě určitě vás taky zajímá, jak je to s resováním. Tak vidíte na mapě tamhle tu, vedle toho enka, tamhle tu ikonku, to je nějaká pochodej nebo nějaká věž. Tak u toho se vždycky resnete. Fko, ne. On už to vylutovala, tak já se k tomu dostanu. Tak vidíte, tady se to snad zapálí, no vidíte. Jus. A to je nějaký fast travel,
A vy se u toho taky resnete u toho ohně. Věčný oheň. Vidíte, že ono se to jakoby rozsvítí, předtím to bylo, nebylo v tom obrse. Se vám to takhle rozsvítí a vy... to je hráč. Docela mě jakoby štve, že já nejsem úplně schopný takhle lehce rozpoznat, jestli je to hráč. Kouzlo. O, výborně, jsem tě sejmul. Že nejste tak... Není tak lehký rozpoznat, jestli je to hráč, anebo jestli je to NPCčko, to mě jako štve, ale nevadí, takže open hand, díky, díky. Prohledat barel, fajn, díky. A běžíme tudy, tudy asi určitě ne. Tak. Běžíme, vypadá to opravdu, dámy a pánové, pěkně, uvidíme, pojď, blok, hodíme na tebe tohle, probodnu tě, jo, já nemám energii. Jde. Uby. Je dobrý, dostal jsem nějaký boty, aspoň nebudu chodit boss. Tak, konečně boty. Sandále, ty jsou trapný a Forgotten Iron Shield. O, tak, dobrý. Pokračujeme dál. Tak, ještě se dostaneme na místo určení a uvidím, co bude dál. Co to byl za zvuk? Se tady podíváme. Blok. Chodit na zem, chodit střelu. A seknout. Pojď. Silný útok. Probodnout. Vidíte, ty kouzla od toho kouzelníka vypadají docela pěkně. Sice jako, no jsem trochu zmatený, protože ještě úplně neumím to ovládat, ale tak to samozřejmě to časem se změní. Jak říkám, já zkusím za tenhle den natočit úplně co nejvíc, protože je to prostě jenom close beta, takže ať vy z toho máte co nejvíc taky, pojď. Uděj silný útok, pojď. Hop, hop, hop. Tak výborně. To se mi fakt líbí, že vy jste jakoby prostě, představte si, vy jste templář na blízko a většinou tyhle ty bojovníci ve všech MMOčkách, když je někdo na blízko, tak proti němu prostě, proti němu je dobrý někdo, kdo je na dálku, že jo, to znamená, že vy jste měli nějakýho, představte si nějakýho bojovníka, tak vás rozsekal někdo na dálku, že jo, protože vás uběhal takzvaně, ukajtil. No, ale tady možná v tomhle tom, v téhle hře to, tomu bude trošku jinak, uvidíme. Pojď, silný útok. Jo, takhle. Tak a když mášnete... Tak. Vidíte, on dělá docela pěkný skill, on nás takhle, on vás takhle před... Tak. Ečko, díky, dva goldy, jsi docela chudej. Takže předpokládám, že jsem se dostal do nějaký jeskyně. Což je docela skvělý, že vy tady máte takhle takový dungeon. I s, jako s hráčema. Vypadá to zatím docela dobře. Tak pokračujeme dál. Tak co máme tady? Nějakýho hráče, který je tu s náma, dobrý. Tak otevřem a uvidíme, co nás čeká dál. Takže jsme prošli tou jeskyní asi na nějakou druhou stranu a teďka tady... Tak dobrý, sejmul jsem tě, díky. A jdem dál. Životy se vám tady regenerují automaticky, což je docela fajn. Jsem si mohl všimnout. A pokračujeme dál. To je nějaký čert, který si on vyvolal. Který ho si on vyvolal takhle. Tak a tady zase nějaký blbé se na tebe hodím gouly, nazdar, Fko. Výborně, pokračujeme dál.
Tak, ať víme, co nás čeká dál. Tak, tady je zase nějaký NPCčko čekající na nás. Promluvíme se s ním. Díky, díky. Ečko. Tak. Pojď, Ečko. Tak, dobrý. Tak, pokračujeme hlouběji do... Ty viděli jste ten skill? Vidíte, že ten to byl nějaký asasin tohlesto? Vypadalo to opravdu pěkně, jak se tam na ně portnul. Koukneme se ještě jednou. Oh. Takže, milovníci asasinů a různých vrahounů, určitě se máte na co těšit. Ne, určitě se máte na co těšit, protože... Oh, use. Oh, zase. Dobrý, ukradl jsem nějaký shooter. A teďka se potkáme venku, říkal. Dobrý, tak jdem za ním. A ah, já mám větší výdrž. Aha, tě doběhnu. Ečko. Tak. Brně. Tak jako hra mi jede docela slušně. Teďka 50, 60 FPS na to, že jsem venku. Au. Sice jako to docela A on se teďka přivolal kámoše. Lok. Takhle můžete jakoby couvat a ona se vám bude dobíjet ta stamina, to je docela fajn. Tak, nějakej. Hej, bomba, hele, je to vlk a má u sebe jerkin. Dobrý. Nevadí, jako tak v MMOčkách je to naprosto normální, takže konečně budem vypadat normálně. Výborně, konečně vypadám už trošičku jako někdo, kdo se umí ohánět s mečem. A pokračujeme a napříč pouští dáme ke questu. Vypadá to docela zajímavě tady, ale řekl bych, že je to takový mrtvý tady, ale to je prostě tím, že je to tak. A zase na druhou stranu ty tvůrce říkali, že nechtějí, aby to bylo něco jako, ne, něco jako Vovko, nebo kde vidíte prostě haldu hráčů. Ono je to, nevím, třeba je to nějak vyfiltrovaný, já opravdu netuším, jak to funguje. Ale je to stejně, je to zajímavý. Takže tady, koukneme se na mapu. Tak, máme pokračovat po cestě do hlavního města. Takže dámy a pánové, já bych to tady utnul, protože už zase natáčím moc dlouho. Aby ten díl neměl 3 hodiny. Takže doufám, že se vám to líbilo, že jste si zase něco zjistili o téhle hře. A napište mi opět do komentářů, jestli se vám to líbí, jaký je na to váš názor. A samozřejmě, jestli chcete, dejte odběr a podpoříte mě v mý tvorbě, dělám videa z Battlefieldu a teďka bude hodně videa z jiných her, protože to hodněka vyjde. Takže jestli chcete, koukněte se na ostatní videa a mějte se, přátelé, čauky!